Zadání bylo místo pro práci, tvorbu, ale i pro přespání. Investor tehdy měl bydlení v Novém Jičíně být a toto mělo být jakoby prostor pro nové nápady, pro relaxaci. Když mě oslovil Radek Leskovjan, designer, tak byly tady v podstatě zbytky kamenných pilířů, jak bývalé vyhořelé stodoly, tak zbytky obytného domu. Tak mně přišlo líto to zbourat, ale naopak jsme chtěli zachovat ten pískovec, 200 let starý fragment vlastně kamenných stěn. Jedno z důležitých a technických řešení byla samotná statika té konstrukce kamenných pilířů. Tak jak si děláme implantáty zubů, tak vlastně jsme provrtali zhruba 1 metr do těch pilířů speciální trny ocelové na chemickou kotvu. Ty byly potom kotveny k výstuží a mohl být vytvořený betonový věnec. Ten nám to vlastně stužil, tu konstrukci, a na tom betonovém věnci byla potom osazena jednoduchá ocelová konstrukce, která nám drží tu pultovou střechu. Ta pultová střecha nám vlastně pomáhá odvádět vodu, ale pod tím je samotná ta stavba, která už má všechny ty tepelně izolační vlastnosti. Je to v podstatě stavba nad stavbou, je tady určité zachování něčeho, a vložení nové funkce, nového prvku. Investor je designer a má přehled o celosvětovém dění v oboru, jak architektury, tak samozřejmě hlavně designu a grafice. Takže byla to výhoda pro tu spolupráci, že věděl, když chceme navrhnout beton a sklo, tak věděl, že to má být čistý detail a když jsme chtěli přiznat určitou část konstrukce, takže se musí přiznat a některé doplňky nábytku už si vlastně řešil přímo s dodavateli a s výrobci. Když jsme navrhovali první objekt, tak již jsme měli návrhy i na to pokračování. Takže zadání bylo vytvořit další 2 pokoje, ložnici, dětský pokoj a samozřejmě koupelnu s šatnou. A ten terén, který tady byl, ten kopec, právě nahrával tomu, že když tu stavbu posadíme co nejvíc do svahu, tak uvolníme místo, tady atria pro relaxaci, a můžeme vlastně zachovat tu naši původní rekonstruovanou budovu co největším objemu. We'll be right back.
Beton jsem vstoupil z toho konstrukčního hlediska jako nejdůležitější nebo nejvhodnější řešení. Beton je trvanlivý. Beton určitě, pokud je dobře udělaný, dobře ošetřený, tak je to trvanlivý materiál. Beton taky vstoupil do interiéru, takže jsme navrhli takzvaný sandwich, beton, tepelná izolace, beton, a je to přiznání toho materiálu, jak konstrukčního, tak v podstatě přírodního materiálu na první pohled. A myslíme si, že i po stránce technické, ekologické tady patří. V našich návrzích v ateliéru s mými kolegy se snažíme dostávat krajinu do těch objektů, do těch domů, nejenom tím prosklením na fasádě, ale takzvanými průchody. Je to pro nás asi příjemné a máme to rádi, aby lidé žili neustále v krajině. To znamená, že když jsem v domě a přecházím do druhého objektu, tak procházím vlastně proskleným krčkem, tak toto je téma, které máme rádi, a pracovat v krajině, aby jsme se každou chvíli cítili, že můžeme vidět ven, zeleň je pro nás důležité.